Forza.
Nevím, jestli to někdo udělal schválně, ale jestli chci mít svět, budu to muset dát do pořádku. Chvíli by to mohlo vydržet. Myslím, že jsem zapomněl ještě něco udělat. Skřínka je zamčená. Nejdříve bych měl něco udělat s tím zámkem. Konečně se tady můžu porozhlédnout. Chtělo by to mnoho hřebíků a prken, aby se dal člun použít. Tolik času nemám.